Jak máme reagovat, když mi týpka poslala as na snapu a já to screenshotnu, aby to nezjistila? A jako, jak by to zjistila? Jako, jestli jsi screenshotnul její prdel na snapu a nechceš, aby to zjistila, tak já bych typl, že ji nemáš jakože ve zprávě psát, že jsi to screenshotnul, víš co? A pak jako asi nevím, jak jinak by na to přišla. Jdeko, jak by to zjistila, a když dáš screenshot, normálně se ti to na tom snapu ukáže, no tak to už asi zjistila, ne? A já to prdel udělal speciálně, takže o tom neví. A tak proč bys, jak bys napsal něco, co by na to přišla, ty vole? Já nevím, co řešíš, jakože fakt netuším. Jakože ty se mě zeptáš, jak udělat, že prostě z tvých odpovědí nepozná, že jsi to screenshotnul, tak ty vole neříkej, že jsi to screenshotnul a jsi to nepozná. Já ti fakt jako nerozumím, ani prd. No když se je debil, on je té holce schopný to napsat. Proto se ptá, asi. On už tam měl tu zprávu rozepsanou, kde jí psal, omega lul, screenul jsem ti prdel a teďka jsem mu poradil, že to nemá psát, hele. No já jsem psal, jak na to mám reagovat, že mi poslala prdel. Podle mě jako nejlíp, jak na to můžeš reagovat a co mají holky fakt rády, když ti pošlou fotku svýho zadku, tak bys měl odepsat, no jako měla bys zubnout. Tohle když odepíšeš, tak je tvoje. Ale... Co to je? Wait a minute, Twitch TV lomeno. Ups. Anox napi hraje Gragase na midu a proč hraje kurva Gragase? Proč hraje kurva Gragase, já to nechápu. Každopádně zdravím YouTube, nový video. Každopádně já teďka dostávám na prdel, no. U těch minionů. OK, proč mi někdo z vás zase posílá na Instagram prdele, vole? OK, ale nechte mě uříznout. Vy jste mě nemohli nechat uříznout, já jsem si to musel vzít. A proč se ten Nox napi nebaví, by the way chat? To zděláš prdel, ne? Snapy vraví, že už chápe, co se děje v ROG potom dive, jo? Tak mu napíši, že já jsem viděl jeho Ezreal hru a že ty skillshoty, že jsem se tady vydloubal oči. Tak jsem ho teďka nemohl nakliknout, protože jsem částečně oslepen z toho. Já jako nevím, ale když tě zabije ta, tak asi něco špatně, ne? Právě vysolovala nami. Oni prakticky nemají midlane na chat. Koukej na něj. Jako totální beta samec staví první Seekers Armguard, ten je nechutný. Každopádně má šestku, no, takže seš prdeli, Yasuo. OK, Yasuo to zahrál celkem slušně. Ale tohle bylo hodně question nebo rozhodnutí. OK. Xapi zažil to, co předtím já na tom diveu. Yasuo minimum životu. A on to přežije, co? No to je hrůza tohleto. Nice. Začínám tady cítit mírnou jungle v chat. Ahoj, pozdravíš Veroniku. Veroniko, ahoj. Vysvětlíš mě, proč teďka seš očividně s nějakým loserem, co tě nutí se na mě sledovat, když co mě sledovat, když můžeš být se mnou? The hell? Napiš mi na Instagramu Dvorcon13. OK, Udyr už začíná být nesmrtelný. Jednoho, dva draky můžeme odevzdat, jo. OK, Yasuo. Ty vole, ale to mohlo jít, jo. Tak nic, no. Tam jako můžeme zkusit doběhnout, ale podle mě to nevyjde už. OK, kolik máš to? Škoda. Vždycky se ozvou Dvorsona Bosičko. Který jsou prostě úplně klasický kurvy, který zajímá jenom jejich vlastní situace. Děkuju Bosičko, díky tobě. Jediné, co mě zajímá, moje vlastní situace se právě zlepšila díky tvým pěti předplatným.
OK, tohle je shutdown huge. Huge shutdown, ano, děkujeme. Počkej, ty dostaneš 300 goldů, on se vezme ten shutdown, ten pike, když to zabije, jo? Aha. To jsem nevěděl ani. Chudák Péťa, a tak já ho nesytím, já vždycky hraju kolem midu, že jo, teďka. Abyste si zase nemysleli, on zase bude to, on zase tam bude osočovat, že mu dávám special treatment, jelikož je slavný, ale to není vůbec pravda, chat. Já mu dávám special treatment, protože je midař. Říkal, že to už je definice zoufalství. Co je definice zoufalství? Legit hraju každou hru kolem midu, jelikož mid je má největší impact na hru. The hell, nemá hrát tu nejlepší linku. Ček, on to taky myslí ze srandy. No a duo Q se mnou nepůjde QQ. Raz se mnou, raz proti době, ok. Oh shit, ty utíkáš. Proč flashuješ před udyrem? Proč flashuješ před udyrem? OK, a proč to vychází? Já nevím, já jsem tomu Pajkovi neměl nechávat ten assist, protože on je tady málo ten Wukong ještě zabil. OK. On ten já jsem nadbíhal, takže by to mělo být v pohodě. Ty ho nejdeš? Sorry, Kane, jsem prostě lepší. To je hrozný s tím Asusem. On nedokáže přežít ani prd. OK, já se nezahraju. Jako tohle je mega tryhard na to, abych se vůbec mohl dostat enemákům, jo. A koukej, zase je mrtvej. A zase to bude můj problém, ne? To není možný. Nikdo nemáme anti-heal, no. Idiot, no. Já jsem 11-2-8 a hra je totálně prohraná, hele. Jenom musíme doufat, že to Xnapy potahá, jakože náš tým, ne jejich. Protože nic jiného tady nevidím. Já jsem měl jít Conquerora, kdybych měl Conquerora, tak třeba. A teď nás tady Kane vyjede 1v9, no. Víte, co nám strašně chybí damage. OK, proč nedáváte damage? Jin useless, Yasuo useless, Nasus neexistuje, ten je FK dokonce. To je změna, to není useless, no. Ten Kane, tak je to Kane do toho, že jo. To je problém, že toho Kane jako tam může zabít dokoliv jiný, jenom ne já. A on je problém, že kdokoliv jiný tady v té hře není, že jo. Kde je ten Kane pro boha? On jim backlo jejich jediný carry.
A oni jdou fightit, to je za logiku. OK, ale my to OK na nedivneme, no. Nebo jako nedivneme, my mu neuděláme nic. Nejde to. What? Co to bylo? Aha, takže Kentai tak trochu používá kódy. Go take where he kills next time, moron. Jedna V4, stejně jak vás tam klepe. To nebyla jedna V4. To byla jakože 4V1 pro něj, protože ti moji teammate jsou idioti. Jako fakt nechápu, jak mohli být tak špatní. To ani nejde. Já chci odvetu Xnapi, ty jsi platil. Xnapi potahal, ano.